Astronomové objevili šestici galaxií ležících v okolí superhmotné černé díry. Uskupení se nachází velmi daleko a pozorujeme ho tak, jak vypadalo v době, kdy byl vesmír méně než miliardu let starý. Vůbec poprvé se podařilo spatřit podobně kompaktní skupinu v tak rané fázi vývoje vesmíru. Objev astrofyziků pomůže lépe pochopit procesy, které vedly k rychlému vzniku supermotných černých děr a jejich dalšímu růstu do enormních rozměrů. Získaná pozorování podporují teorii, že tyto extrémní objekty velmi rychle přibývají na hmotnosti uvnitř rozsáhlých struktur obsahujících značné množství plynu, které strukturou připomínají pavučinu. Pozorování provedená pomocí dalekohledu VLT odhalila několik galaxií ležících v blízkosti superhmotné černé díry obklopených kosmickou pavučinou plynu, která sahá do vzdálenosti 300x větší než je rozměr naší galaxie. Galaxie se nacházejí a rostou v průsečících těchto vláken a plyn, který slouží jako materiál pro růst galaxií i centrální černé díry, může proudit podél nich. Světlo od této rozsáhlé struktury, jejíž centrální černá díra má hmotnost odpovídající miliardě sluncí, cestovalo až k nám od doby, kdy byl vesmír jen 900 milionů let starý. Vědci si myslí, že vůbec první černé díry, které se pravděpodobně sformovaly díky gravitačnímu kolapsu prvních hvězd, musely narůst velmi rychle, aby již v době 900 milionů let po velkém třesku dosáhly hmotnosti až miliard sluncí. Mají však problém vysvětlit, kde vzít dostatečné množství hmoty, které by byla k dispozici pro jejich další růst do tak enormních velikostí za tak krátkou dobu. Nově objevená struktura nabízí slibné vysvětlení. Pavučina a přítomné okolní galaxie obsahují dostatek plynu, aby poskytly materiál, který centrální černá díra potřebuje k tomu, aby se rychle stala superhmotným obrem. Otázkou ovšem zůstává, jak se sformovaly takto velké pavučinám podobné struktury? Domníváme se, že klíčem jsou obrovská hala temné hmoty. Tyto rozsáhlé oblasti neviditelné hmoty v raném vesmíru pravděpodobně přitahovaly značné množství plynu. Temná hmota a plyn společnými silami utvořily útvary připomínající pavučinu, ve kterých se galaxie a černé díry mohou vyvíjet. Galaxie sledované v rámci tohoto výzkumu patří k nejslabším, jaké jsou dnešní teleskopy schopné zaznamenat. Objev si tak vyžádal několik hodin pozorování těmi největšími dalekohledy současnosti. Objekt se nachází v souhvězdí Sextantu, které můžeme pozorovat i z našich zeměpisných šířek. Nalezneme ho pod souhvězdím Lva. Nejlépe je pozorovatelné na jarní obloze.